se tady dneska bavíme celou dobu o homestagingu s Petrou Lukášovou a Pavlou Glacnerovou. Péťo, prozraď mi, je nějaký rozdíl mezi homestagingem a designem? Samozřejmě tam rozdíl je a poměrně dost velký. Když dělám designový návrh pro někoho, pro klienta, tak toho klienta znám. Mm-hmm. Vím, co se mu líbí, co chce, co preferuje, jak bude tu nemovitost používat, kolik jich tam bude bydlet, jaké barvy se mu líbí, jaký styl. Takže vlastně šiju někomu interiér na míru. U toho homestagingu je to pravý opak. Já neznám konečného obyvatele té nemovitosti. Mám vytipovanou, dejme tomu, nějakou cílovou skupinu, ale stále tam není ten konkrétní člověk. Takže naopak my se snažíme ten byt, dům připravit tak, aby byl prodejný všem v podstatě. Aby byl prodejný téměř všem, to znamená, aby byl pěkný, mm-hmm. ale zároveň, aby nikoho neurazil. Jsou třeba na to nějaký pravidla nebo fígly, třeba nevím, nějakou univerzální barvu nebo univerzální nábytek? Přesně tak, používáš něco takového? Pracujeme, takže převážně prostě používáme světlé barvy, bílou, pastelové tóny, béžovou, moka barvu, ostatní teplé pastelové mm-hmm. barvy lehce na doplnění, mm-hmm. jako může být olivově zelená, růžová, nachová. Nábytku se snažíme samozřejmě co nejmíň a jenom takový, aby nám naznačil lokace v té nemovitosti, mm-hmm. aby si člověk mohl představit, ano, tady je ložnice, tady bude ta postel třeba na tomto místě, bude takhle velká a ještě nám v tom pokoji zbyde prostor tady na komodu, tady na skříň, třeba tady na zrcadlo. Jak volíš třeba ty doplňky, když neznáš toho koncového zákazníka, kdo si to koupí? Z čeho vycházíš, kde bereš inspiraci na to? Balíčku vycházím podle toho, jak ta nemovitost je, jestli to je dům nebo byt, jestli mm-hmm. to je byt starý v nějaké cihlové zástavbě, nebo jestli je to nový, postavený nějaký činžovní dům nebo panelový dům, kde už se předpokládá trošku moderní design. Takže ty doplňky se právě snažím volit podle typu a ducha té nemovitosti, protože si myslím, že ten duch té nemovitosti si toho kupce najde, nebo prostě, že kupec jde po tom duchu té nemovitosti. Takže ta nemovitost je vlastně tvůj hlavní můza, pro z toho vycházíš. Pro mě ano. Říká Petra Lukášová z bodystaging.cz.